Tak ahojte všichni, já vás tady vítám zase u dalšího přečtena. Nevím, jestli to je přečteno 6 nebo 7, to teďka z hlavy fakt netuším, zase jsem se nedívala na to, co bylo předtím. Tohleto video vzniká hodně spontánně, protože jsem došla před chvilkou od zubaře, kde jsme byli s dcerou. A mám tady takový časový prostoj, asi hodinku a půl až dvě. Takže jsem si řekla, že to natočím, protože se mi blíží mílovými kroky termín vrácení knížek do knihovny, který tady mám a chci je tady ukázat. Takže to zmáknu takhle dneska výjimečně ještě před prací a ukážu, odnesu, možná si odnesu zase něco dalšího. Nečetla jsem tolik, jak bych čekala, že budu číst tady v to období, protože vyšlo hromada seriálů, na který jsem samozřejmě koukala. Nebudu je tady zmiňovat, protože kdybych tady měla mluvit jednak o Stranger Things, kterým vyšla čtvrtá řada, a o dalších věcech, které jsem objevila na HBO, tak by to video bylo hrozně dlouhý. Takže seriály a filmy, co jsem viděla za poslední dobu, vám možná nahraju třeba o víkendu, zvlášť do dalšího videa, dneska to bude vyloženě jenom o knížkách. Nechci to moc zdržovat, nechci, aby to bylo úplně dlouhý, protože toho času není zase tolik. Takže se na to rovnou vrhneme. Mám tady kupičku knížek, která je tak půl na půl. Část je půjčená ať už z knihovny, nebo zase od mojí milovaný Ory. Část je moje, soukromá koupená. Je to zase takovej pelmel úplně všeho možného. Není to nějak žánrově vůbec jako uspořádaný. Takže se na to asi rovnou vrhneme, protože nemá smysl to jako úplně obkecávat. Nevím, kde bych se k tomu jinak dostala, protože moje časové možnosti jsou hodně, hodně omezený. Poslední týden je to tak našponovaný, že jsem vážně na nohách od 7 od rána kolikrát do půlnoci v práci a chodím spát kolem 2., 3, takže to mám takhle naflákaný třeba 5-6 dní za sebou. Tenhle ten týden je o něco volnější, protože tam nemám dopolední práci, ale jenom odpolední. Ale zároveň jsem toho nepřečetla úplně tolik, kolik bych čekala, že toho přečtu, protože prostě vyšly ty seriály a mě to baví úplně stejně, jako mě baví čtení, tak mě prostě baví koukání na ty seriály a na ty filmy. Ale o tom zase někdy příště. Já to tady upřímně vůbec nemám poskládaný tak, jak jsem to četla, takže to tady budu brát prostě postupně, tak jak tady mám tu kupičku. Ale vím, že první knížka, kterou jsem přečetla, je tahle ta Striga, kterou napsala Gabriela Houston. Teďka nevím, jestli to je... Jo. To je autorka, která se narodila a vyrostla v Polsku. Proto já jsem i po té knížce šáhla, protože mě to přišlo jako zajímavý. Ale nutno říct, že teda paní autorka žije v Americe, mám pocit dokonce, nevím, jestli v Británii. Ne, tak v Británii, v Londýně. Je to teda Young Adult knížka nebo Young Adult fantasy, ale prostě když se řekne Striga, tak asi všichni, co se trošku zajímají o mytologii a tady ty věci, tak ví, o čem je řeč. Tady v tom příběhu je zajímavý to, že Striga je v podstatě úplně obyčejné dítě nebo obyčejná dívka, žena, akorát jediný, co jí teda jako ozvláštňuje, je to, že tyhle ty děti se rodí se dvěma srdci. S jedním klasicky lidským a s druhým právě tím jako strigovským, by se dalo říct. A tady ten příběh se odehrává v podstatě v horách, protože my sledujeme sice na začátku příběh toho, že se ta Striga, tady se teda jmenuje ta hlavní postava Salka, že se narodila, jí matka odešla do hor, kde je vesnice, kde žijou právě strigy se svými matkami většinou. Málo kde je tam nějaký otec, ale taky se ukáže. A v té vesnici žijí tak odděleně, protože samozřejmě veškeré okolí, které žije dole v těch městečkách a vesnicích, se jich bojí a straní se jich a pořád mají pocit, že to jsou prostě jakési jako temné bytosti. Což není úplně daleko od pravdy, protože tím, že má Striga dvě srdce, tak se musí naučit ovládat to druhé, aby to srdce neovládlo jí. O tom je v podstatě tady ta knížka, protože v momentě, kdy začne to druhé srdce ovládat tu dívku nebo toho i výjimečně chlapce teda, tak se začne měnit ve Stigoje, což je samozřejmě takový jako, nechci říkat polobůh, ale ani nechci říkat démon, prostě taková, tak asi všichni víte, co je Stigoj nebo Strigoj. Takže tady jde o to, že v podstatě oni žijou v té vesničce tak jako odděleně, aby právě neovládlo to druhé srdce, často je to popuzované různýma bylinkama, odvarama a tady tím vším. A příběh tady té knížky je o tom, že v podstatě parta dětí, kteří teda všichni mají tady ty dvě srdce a jsou to v podstatě strigy a strigojové,
se rozhodnou vydat do města a ta Salka chce jenom pomoct prostě rodině a chtí tam ukrást slepici. No a po cestě zpátky, když si jich všimnou lidi, tak začnou utíkat. Ona zachrání malé jehně, jenomže to jehně po cestě zemře a ona ho ještě než dojdou domů přivede zpátky k životu. Tohle to vidělo pár lidí a samozřejmě to není úplně dobrý, takže se na ní spustí lavina různých obvinění a protože má v té vesničce spoustu nepřátel, tak je obviněna primárně z toho, že vůbec vymyslela tady tu akci, aby právě tady ta skupinka těch dětí jako šla do toho města a chtěla v podstatě něco ukrást, protože je tam mohli zabít. Takže ona je za to vyhnána do hor na 3 měsíce, kde se má ukázat, jestli je schopná ovládnout to svoje srdce nebo ne. Je to takové hodně, řekla bych, jako příběhově to není špatné, ale ta knížka je opravdu, jako opravdu pro mladší čtenáře. Tam v podstatě se potom popisuje asi třetinu knížky, jak ona teda jako přežívá v těch horách, nad čím vším přemýšlí, jak přemýšlí nad svým životem, co se zároveň odehrává v té vesničce, odkud odešla, protože tam zůstali ty lidi, kteří vyhnali. Co se děje s nima, je to takové hodně jako takové osudové vyprávění, bych řekla. Ale špatné to rozhodně není. Na konci teda ta knížka je zakončená moc hezky, protože tam se zase vrací taková ta akce a takové to čarování a to ovládnutí právě těch svých dvou srdcí. Ale celkově je to knížka opravdu jako, nehledejte v tom nějakou opravdu vysokou literaturu, to rozhodně ne, ale koho baví prostě slovanská mytologie, koho baví prostě různý jako démoni a tady ty věci, tak vřele doporučuji, protože je to taková jednohubka, není to úplně jako náročná knížka, má to příjemný fond, ani nevím, kdo to vydal. Tyjo, to jsem se vůbec nedívala, třeba Alpres to vydal. Jo, vydal to Alpres, je to takové fakt jako young adult fantasy, ale jako takový příběh na uniknutí z reality, je to moc fajn a příjemná záležitost. No. Druhou knížku, kterou tady mám, tak už je teda opravdu literatura pro dospělé. A to je Odeonka, kterou já jsem si vytáhla z knihovny jako nepřečtenou, protože tam mám hromadu nepřečtených Odeonek a postupně se je snažím číst. A vzala jsem si ji, protože jsem myslela, že to bude taková ta pozitivní knížka, protože je samozřejmě žlutá, je na tom krásná fotka, říkám si, to bude něco prostě pozitivního, nějaký životní příběh. No tak ne, nenechte se zmást prostě. Já když šáhnu po něčem na jako odreagování, třeba po té Stryze, jako že to je taková jako feel good čtení, tak norma rozhodně ne. Takže pokud vidíte žlutou Odeonku, tak jestli tohle to bude pravidlem, tak prostě nebudu číst asi žlutý Odeonky, nebo já nevím. Norma od Sofie Oksanen. Sofa Oksanen je velice známá autorka, která vyšlo několik knížek, které byly přeloženy snad po celém světě. Ale já jsem si možná měla přečíst anotaci, což jsem zase neudělala, protože jsem fakt člověk, který to nečte. To je, se mnou je to fakt marný, já to nečtu a pak nadávám, co jsem si to zase koupila nebo půjčila. Ale Norma je příběh teda hlavní hrdinky Normy, která se tak jmenuje, které se vrátila matka z dovolené a den na to spáchala sebevraždu. Vlastně den, kdy se měli potkat, ona jí měla předat nějaké takové ty dárky z dovolené, co se vozí a měli si dát společnou večeři, tak se ta Norma dozvěděla, že spáchala sebevraždu. Její mamka dělala v kadeřnickém salonu a byla tam strašně spokojená, takže ta Norma absolutně nechápe, proč by spáchala sebevraždu. Ještě takovým blbým způsobem, že skočila pod metro, což není úplně jako asi taková jako hezká smrt. No a ta Norma samozřejmě začne pátrat, proč se tohle to stalo, takže se začne se pídit po tom, jestli ta její mamka byla spokojená, protože přišla vždycky spokojená, začne chodit za jejíma kolegyněma právě do toho kadeřnictví, kde se seznámí právě s její bývalou kolegyní, začne tam sama pracovat a zjistí, proč se tohle to stalo. Nechci úplně prozrazovat, o čem ten děj je, nebo co se tam úplně děje, protože ta knížka je výborně vystavená a je to fakt kriticko-společenský román na všech úrovních. Obohacený takovou trošičku jako mytologickou linkou, protože ta Norma krom toho, že jí teda mamka spáchala sebevraždu a ona se dává v podstatě na takovou cestu, jakoby, že si hraje na detektiva a snaží se tomu přijít na zub,
tak jí strašně rychle rostou vlasy a to tak rychle, že ona si je vlastně musí stříhat každý den a zároveň ty její vlasy mají takovou schopnost, že vycítí v lidech jejich povahu, jestli jsou jako špatní nebo jestli jsou dobří. A ona se v podstatě těmi svými vlasy řídí. To, že jí ty vlasy rostou takhle neskutečně rychle, byl velký přínos pro tu její mamku, která dělala v tom kadeřnictví, protože to kadeřnictví, kde ona pracovala, se specializovalo na prodlužování vlasů. Kdo se trošku pohybuje z nás ženských v biznisu, co se týče prodlužování vlasů, protože já jsem o tom docela dost četla, protože bylo období, kdy jsem si chtěla nechat prodloužit vlasy, tak dneska už ne, ale pár let zpátky to byl opravdu obrovský jako biznis, který se nedělal úplně jenom legálně, ale dělal se hlavně nelegálně. A tady ta knížka na to dost naráží, protože tady ten obchod s vlasy je popsaný dost dopodrobna, dost pečlivě. O tom, jak se vykupují vlasy vlastně hlavně na Ukrajině a v Rusku, protože to jsou nejžádanější vlasy, mnohdy za pod příslibem toho, že ty ženy dostanou peníze a nakonec vlastně nic nedostanou. Je to taková hodně jako uzavřená mafie tady v té knížce, která ale přesto všechno, že se tady jedná takhle o černý trh, zakrývá v podstatě ještě mnohem větší a mnohem hnusnější obchod s lidma a vyloženě s bílým masem a s dětma. Takže tohle ta knížka je fakt jako hodně, hodně jako drsná a hodně otvírá oči, protože tohle to se teda celý odehrává ve Švédsku. Teď bych kecala, jestli v Norsku nebo ve Švédsku. Ve Švédsku. Protože Sofie Oksanen je Finka a naráží tam právě na Finsko a na Švédsko, takže tohle to se odehrává ve Švédsku. A od té knížky se v podstatě nemůžete odtrhnout, protože je to fakt něco mezi jako kriminálkou, tyjo, detektivním románem, thrillerem, zároveň do toho tam je taková ta jako mytologická linka s těma vlasama. Zároveň ona prostě tam popisuje ten vztah s tou svojí matkou, se kterou vyrůstala sama a jaký teda mohla mít důvody k tomu, aby spáchala tu sebevraždu. A celý se to tak jako postupně propojuje v jeden celistvý příběh, který je fakt jako skvěle vymyšlený. Takže kdo chce číst něco jako jinýho, odeonkovskýho, ale zároveň jako svižnýho, u čeho se nebudete nudit, ale otevře to ve vás nějaký otázky, na kterých budete chtít znát odpovědi a trošku vám to ještě rozšíří obzory, tak můžu Normu jedině doporučit. Fakt jako výborná knížka, skvělá, skvělá. Jenom teda nehledejte nic jako pozitivního pod žlutou odeonkou. No, další knížka, kterou tady mám a která je teda hodně, hodně young adult, aby ti to na ní napsaný, ale já jsem jí chtěla strašně dlouho, tak je Doom Fury od Madeleine Ruxové. Doom Fury je totiž knížka, on je to jakože horor, gotický horor, ale především je to knížka, která je naprosto nádherná vevnitř. Tahle ta knížka je vymazlená, protože má v sobě takovýhle koláže obrázků. Má krásný předěly kapitol, jo, krásně dotváří tu atmosféru a jsou tam teda i ilustrace, které jsou moc hezký, zkusím nějakou najít. Ale jinak je to knížka opravdu jako pro mladší čtenáře, protože u tohohle se asi úplně bát nebudete. Jsou tam ještě takovéhle ilustrace. Je to příběh v podstatě o jedné hlavní postavě, která se živí na trhu jako ta vykladačka snů, věštkyně, jsem chtěla říct. A přijde za ní taková starší paní s nabídkou peněz, jestli by si nechtěla vydělat víc, ale že by musela s ní odjet na penzion, kde teda mají nějakého svého dalšího jako majitele nadřízeného, který se tam v podstatě stará o ten provoz. A jediná podmínka, teda, kterou ona by musela splnit, je to, že vlastně nesmí jakoby odcházet z toho domu, a musí být neustále k dispozici, že ze začátku nebude dostávat úplně peníze, ale že si oddělá samozřejmě ubytování a stravu a že o ní bude postaráno. A to teda tady ta holčina kývne. Po cestě potkají kočárk, ve kterém jede v podstatě vybouraný. Po cestě potkají kočár, který se vyboural a v tom kočáru, aby bylo jasno, jel mladý muž se svým strýcem právě tady do toho penzionu, takže oni tam přijíždí společně. No a samozřejmě už první nebo druhou noc tady ta slečna, ta hlavní postava zjistí, že v tom domě to není úplně všechno tak, jak se zdá a že tam jako pár věcí úplně neštimuje.
a začne pátrat potom proč. Potom na půdě potká zajímavou takovou knihu, která když se dotkne, tak ta kniha se rozzáří a nad ní se zjeví jakýsi stín, který chytne za ruce a popálí. V tenhle ten moment se rozbíhá příběh o tom, že v podstatě tenhle ten penzion není vůbec penzion, že ten, kdo mu šéfuje, není úplně majitel, ale úplně jiná bytost. A že všichni, co vlastně do toho domu přijíždějí, tak spáchali nějaký spáchali zločin a čeká na ně trest v podobě božího soudu, takže oni už z toho domu vlastně nikdy neodejdou živí. Moc hezky je tam popsaný, jak se potom z toho domu zbavují těl, kdo teda jsou ty ostatní služebné, co v tom domě pomáhají, tady té Madeline se myslím jmenuje, dokonce jako ta autorka, nevím, nejsem si teď jistá. A na konci se dozvíme samozřejmě, že kdo je teda ten hlavní majitel toho penzionu, jak dlouho to tam funguje a proč ona nemůže už v životě z toho domu odejít. Nebo respektive může, ale nejspíš by to asi úplně nepomohlo. Ta knížka je opravdu určená pro mladší čtenáře, ono to tam je dokonce i někde napsané. Nevím, jestli tady úplně na konci, ale je to tam, že v anotaci to je, myslím. Nicméně, ta knížka jednak, že je fakt jako krásná a já jsem ji chtěla mít doma právě kvůli tomu, jak je zpracovaná, tak je to několikátá knížka autorky. Ona napsala Asylum, Sanctum a Katakomby, to je v češtině, myslím. Jo, Katakomby. Tak ty knížky jsem nečetla, tohle to je moje první zkušenost s ní a mě to bavilo, je to taková jako oddechovka příjemná k hrnku horkýho čaje, já jsem ji četla teda na lavičce venku, výjimečně to byla vlastně první knížka, kterou jsem letos četla venku, když se udělalo hezky a bavilo mě to skrz ty doplňkový ilustrace, skrz ty koláže těch fotek a skrz ten duchařský příběh, který je takovej. On je v podstatě strašně jednoduchý, ale zároveň se mně líbilo, že je fakt takový hezký gotický, že jsou tam místa, které jsou fakt jako nepříjemný, nejsou úplně jako děsivý, ale jsou nepříjemný. Jsou tam krásné popisy toho, co se tam přesně odehrává a jak ty bytosti vypadají. A zároveň je to protkaný takovou linkou, kterou provází vlastně ta kniha, na kterou ta hlavní hrdinka sáhla, protože to je v tom příběhu hodně stěžejní. Takže kdo by si chtěl přečíst něco, v podstatě jako nechci říkat duchařskýho, i když pár jako tady těch duchů v podstatě tam taky jako asi vystupuje, ale spíš něco takového jako fakt gotickýho, kdy je tam takový to plíživý zlo, ale zároveň se nechcete úplně bát a nechcete nic jako úplně těžkýho načtení ve smyslu, já nevím, třeba teďka mě napadá Rybář od Johna Langlana, co vyšel nedávno, nebo takovýho jako lovecraftovskýho, nebo poovskýho, tak tohle to je fakt takový, jako že to můžu číst jako typnu si, že kdybych to četla v 15, tak bych z té knížky byla asi úplně jako odvařená, unešená. Ale zároveň si myslím, že pro nás jako starší čtenáře je ta knížka fakt takovou jako příjemnou oddechovkou a úplně na rovinu můžu říct, že ta knížka je mnohem, ale mnohem lepší než jakýkoliv strašidelný dům od Darcy Coates, protože tady to je krásně vystavěný a je to fakt atmosférický, že to má atmosféru, nejsou tam žádný hluchý místa, není tam prostě nic úplně zbytečného, u čeho byste si říkali, ježišmarja, tak tohle je fakt stupidita, jako tohle je takový jako uvěřitelný, i když je to strašně jednoduchý příběh, takže můžu ji doporučit rozhodně a jednak je fakt nádherná, potřebuji zařadit teďka mezi horory, už na ně nemám úplně moc místo, ale někam ji přece jenom dám, protože je fakt krásná. Doom Fury je takový skrytý poklad v levných knížkách, koho by to zaujalo, stále myslím 89 korun. No, teď koukám, jak se nám tady krásně zatáhlo, vypadá to na bouřku, jak už aby to bylo. No a když už jsme u těch trošku náročnějších hororových a gotických příběhů, tak jsem konečně dorazila po snad 2 měsících, možná 3 měsících tady tu Bichly královny hrůzy. Já jsem se na ní strašně těšila, strašně jsem si to čtení užívala. Byť je to teda takováhle obrovská bichle, tak ta knížka je nádherná. Je to v podstatě antologie hororových a strašidelných povídek britských a amerických autorek, kterou zeditoval Graham Davis. Kdo miluje Poea, kdo miluje Lovecrafta, kdo miluje gotický příběhy, kdo má rád příběhy, které se psaly okolo roku 1750 až 1820,
rozhodně si tu knížku pořiďte a přečtěte. Ona nejenom, že je fakt nádherná, já jsem ji teda kupovala v akci, vyšla mě asi na 220 korun, protože normální prodejní cena je myslím 499. Ale když mě tehdy ten Dobrovský poslal jakože kupon na to, že jsem teda stálý zákazník a mám ji se slevou, tak jsem si pro ní šla, protože tohleto dílo fakt chcete mít doma. Ta knížka má hodně moc stránek. Teďka, když přejdem všechny ty reklamy, co jsou tady na konci, tak má 557 stran. Daleko, jako, ona je skvěle zpracovaná tím, že se příjemně čte, protože ten font je fajn. Obrovský plus je to, že na začátku každé té povídky je stručný životopis té autorky, takže zjistíte, kolik autorů v podstatě znáte, byť psali pod pseudonymy, pod pseudonymem, dneska už fakt ne. Jsou to povídky, které jsou méně známé, ale na začátku v tom medailonku, v podstatě v tom krátkém životopisu, tak jsou zmíněny ty povídky, které jsou hodně známé, které ty autorky vydaly a které určitě jako budete v povědomí minimálně znát. Tady asi není úplně moc co říkat, všechny ty příběhy vznikly okolo roku 1800, takže je to opravdu takové gotické, pomalé, plíživé čtení. Některé ty povídky se odehrávají na moři, což bylo tehdy hodně oblíbený psát povídky právě o přízracích na moři a duchařské povídky tady o tom. Některé jsou kratší, už mají třeba 15 stranek, jsou tam ale i další novely, které jsou třeba přes 40 stran a je to fakt super. Ta knížka je nádherná a skvělá, hlavně v tom, že si můžete to dávkovat, to nemusíte číst jako celistvý příběh, ale dá se to dávkovat hezky, třeba po jedné nebo dvou povídkách denně, což jsem udělala potom já, protože i když jsem to četla na jeden zátah, tak zjistíte, že ten styl toho psaní kolem toho roku 1800 a později byl hodně podobný, takže ono, když to čtete v kuse, tak je to fakt jako hodně monotónní ta knížka. Ale když si to člověk takhle nadávkuje a postupně to jako prokládá něčím jiným, tak je to úplně jako super, takže Královny hrůzy, to je taková moje guilty pleasure teďka. Já tu knížku miluju už jenom proto, jak vypadá, jak je velká. Vůbec nevím, kam ji dám, to vůbec netuším, ale určitě půjde někam na výstavku, na čestný místo, protože je fakt krásná. Takže doporučuji. Všichni, co ji máte doma nachystanou a odkládáte ji, tak se do ní vrhněte, protože to fakt škoda, ta knížka za přečtení fakt stojí. No. A to jsme se přesunuli z takových těch hororovějších věcí, už tady nic hororového nemám. A vrhneme se, teďka tady budu mít v podstatě romány a takový nějakou literaturu, faktu, rozhovory. A vezmu to postupně tak, jak to tady mám. Další knížka, kterou jsem dočetla a kterou jste mohli vidět na Instagramu v příběhu, že jsem tam dávala, že je to knížka, která mě psychicky zase absolutně rozložila, tak je Mapa soli a hvězd od Zain Yugadhar, bych řekla asi, Yugadhar. Tohle je, to je klasický román, který byl hodně vidět, si pamatuju, tak 3 roky zpátky, když vyšel na sociálních sítích. Mně se tehdy už strašně líbila ta obálka a to, že to je v podstatě román, který napsal Arab, protože, syrsko-americký spisovatel. Vůbec jsem nevěděla, co od toho mám čekat, protože jsem upřímně už podle toho názvu a té obálky čekala, že to bude něco ve smyslu žití v poušti nebo někde v Emirátech nebo něco takového. A na to já upřímně v románech úplně nejsem, protože co se týká arabského kontinentu, tak já jako bývalá orientální tanečnice, která se tomu hodně věnovala, hodně studovala historii a mám nakoukaných hromadu prostě dokumentů, tak mám tady těch případech radši prostě literaturu faktu, než vyhledávání nějakých románů. No ale šla jsem do knihovny a byla tam prostě jen tak položená, že si ji asi někdo jako chtěl půjčit, ale už ji tam pak nedal do té police a ona tam na mě tak jako koukala, tak jsem si říkala, a tak jo. Tak jsem se do ní začetla a zjistila jsem, že ta knížka je úplně o něčem jiném, než já jsem si samozřejmě myslela. A po dočtení jsem ji fakt jako zavřela a vůbec jsem nevěděla, jako, co si o tom mám myslet a co budu číst dál, protože ta knížka je tak jako bravurně napsaná, že jsem měla hodně problém jako vymyslet, co za další knížku si vezmu do ruky. Tahle ta knížka popisuje příběh jedné rodiny, která má teda syrské původy, ale žije v Americe. Je to matka, tatínek a 3 dcery.
s tím, že tatínek umírá na rakovinu a maminka s těma dcerama se rozhodne vrátit zpátky do Sýrie, do svého rodného města, protože tam má zbytek rodiny. Dvě z těch dcer už jsou narozené v Americe, takže sice umí pár slov jako arabsky a pár vět a mají samozřejmě vzhled tak jakoby mixnutý, že vypadají spíš jako arabky, ale každopádně k té Sýrii nemají vůbec žádný citový vztah. Oproti ta nejstarší, ta samozřejmě se tam narodila, takže pro ní je to jakoby návrat domů. Už tenhle ten rozpor toho, že vlastně jste jedna rodina, ale část je narozená v Sýrii a část v Americe a teď se máte jakoby vrátit domů, ale zároveň ty dvě malé holky prostě žádný jako doma tam nemají, oni mají doma v té Americe, je docela jako už drsný na zamyšlení. Jenomže to je teprve začátek, oni se vrátí v podstatě do té Sýrie, do rodného domu, začnou tam kontaktovat všechny ty svoje kamarády a příbuzné, co tam měli. No a pár dní potom, co tam vlastně jsou doma, jestli týden, možná 14 dní, tak jim nedaleko domu samozřejmě spadne bomba, protože všichni si mysleli, že ta válka je daleko, ale najednou je válka za dveřma. No a ta nejmladší dcera je hodně, hodně zraněná, takže oni musí utíkat z toho domu, pak druhý den zjistí, že z té vesnice nezbylo vůbec nic a jediné, co mají, je pár peněz v kapse a doklady. A že jejich návrat tady není úplně tak jako ideální, jak si mysleli. Tahle ta událost v podstatě odstartuje souboj o přežití, protože oni samozřejmě vědí, že z toho města musí utíct, jenomže jsou v Sýrii. V Sýrii se zavírají hranice mezi Alžírskem a Sýrií. A není úplně jednoduchý se dostat pryč, takže je to už v takové fázi, že ta matka prostě prosí ty holky, aby utekly, že ona tam zůstane a potom si je najde, zároveň ta nejmladší končí v nemocnici, protože má prostě střepinu v rameni a nemá jim kdo pomoct a jsou tam sami a nemají absolutně nic. Oni se chtějí dostat na jedno místo, které je vyznačené v mapách, jenomže je to prostě hodně složitý a hodně drahý, takže oni na to nemají. Je tam útěk trajektem na moři, který se potopí, jsou tam v podstatě podvody ze strany i rodiny, i známých, kteří je chtěli obrat jenom o peníze, protože věděli, že prostě přijeli z Ameriky. Je tam boj s americkou ambasádou, protože ta matka se samozřejmě snaží dostat zpátky, ale to není vůbec jednoduchý, když oni prostě se tam vrátili. A je to hodně takovej osobní popis pocitů a dojmů lidí, kteří tu válku zažili na vlastní kůži z takové té, neřekla bych úplně odvrácené strany, ale není to prostě příběh vojáka, který vám popisuje, co se tam dělo, ale je to příběh matky, která teda utíká se třema dcerama zpátky domů a najednou zjistí, že nemá žádný domov, že nemá domov ani v té Sýrii, ani v té Americe. A je to všechno takový hrozně, jako hrozně smutný. Fakt je vám z toho ousko, když tu knížku čtete. Naštěstí je to teda jenom beletrie, takže je to hodně jako možná idealizovaný, protože co se týče Sýrie a války v Sýrii, tak mám i kamarády, kteří utekli před tou válkou a žijou tady. A nebylo to hezký a není to hezký a nikdy to hezký nebude, takže vím, co ty lidi si tam zažívají. Vím, jaký to bylo, když žili chlapi tady a chtěli sem dostat svoje ženy s dětma a trvalo to třeba 3 roky. Vím, jaký problémy dělají český úřady, na to si vůbec nedovedu představit, jaký problémy dělají americký úřady. Takže pro člověka, který trošku zná pozadí tady té problematiky a té války v Sýrii, tak ta knížka je fakt jako hodně, hodně, hodně drsná. Já jsem ji četla dlouho, protože jsem si musela dávkovat, protože jsem to taky úplně jako, asi bych to úplně nedala jako na jednou tu knížku, na jeden zátah. A úplně jsem čekala, že na konci bude něco jakože na památku někoho a to by mě rozbilo úplně, ale naštěstí je to teda jenom beletrie, ale samozřejmě inspirovaná skutečnýma událostma, takže těžko říct, které postavy jsou tam. Myslím si, že třeba dědeček, který v té knížce je, tak je určitě inspirovaný asi skutečnou postavou, možná dědečka toho autora. A už to, že autor to napsal pod pseudonymem, asi dost jako ono, málo kdo zažil válku v Sýrii, píše pod svým vlastním jménem, protože to nebylo úplně bezpečný. Každopádně, kdo by si chtěl přečíst něco fakt, jako, co se zakládá v podstatě na pravdě, protože si myslím, že takováhle beletrie může hezky přiblížit tu válku. Není to, na druhou stranu, není to druhá světová, je to zase úplně jako
diametrálně jiná literatura, ale myslím si, že ta je taky jako potřeba číst a vědět aspoň tady z toho románového zpracování, co se teda na té druhé polovině naší planety děje, protože mám pocit, že čím blíž to je, tak tím víc to řešíme. Vy jste teďka ta Ukrajina a Rusko, ale čím je to dál, tak to je v pohodě, že jo? Oni jsou daleko, oni si nějak poradí. Jenomže ono to tak není, oni tam taky ty lidi umírají a taky nemají co jíst, takže Mapa a soli a hvězd, já jsem jí dala 10 z 10, knížka, která mě absolutně, ale absolutně jako rozložila, nádherná, skvělá, krásná záležitost, korta obálka, ještě to úplně skvělý. Diametrálně v té knížce je ještě druhá dějová linka, která se zabývá historií, protože maminka, která teda utíká s těma dcerama, maluje mapy. Ona se živí tím, že maluje mapy. A sekundární příběh v té knížce je o malíři map z roku 743, který je založený na pravdě a na historických faktech, takže to zase tak hezky jako rozšíří obzory. Tohle to mě trošku připomnělo zpracováním Drákulovu ženu, kde taky vlastně sledujeme jakoby jednu dějovou linku a diametrálně s tím druhou, kde teda jsou vypsaný fakta a zároveň to čtenáři tak jako hezky rozšíří trošku to povědomí o historii, i když úplně nenásilnou formou. Takže Mapa soli a hvězd, to je další knížka. No a potom tu mám knížku, kterou jsem četla, protože dcerka měla odevzdat čtenářský deník a vzpomněla si na to 3 dny před termínem, což samozřejmě pro ní jako není reálný. A vybrala jsem si schválně knížku, i když tam měla Fausta, kterýho bych si přečetla strašně ráda znova, tak jsem si vybrala knížku, kterou jsem ještě nečetla a je to moje velká, velká jako chyba z mládí a z dětství. A to jsou Dobrodružství Huckleberryho Finna. Asi všichni jako známe Dobrodružství Toma Sayera, myslím, že to jsme četli úplně všichni. Ale Dobrodružství Huckleberryho Finna je taky naprosto skvělá knížka. Já mám pocit, že to je ještě o něco jako svižnější než ten Tom Sayer, protože tady začínáme v momentě, kdy teda samozřejmě připomenu jenom Tom Sayer s Huckleberry Finnem našli v jeskyni poklad, který si tam ukryli lupiči, je to $6,000, což v roce, kdy se to odehrávalo, byl fakt jako ranec. A ty peníze připadly teda Huckleberryho Finnovi, který dostal poručníka a soudce a ty peníze má ve správě soudce, takže Huckleberry dostal opatrovníka, protože jeho otec je alkoholik a násilník a on dostal opatrovníka, vyrůstá v jedné rodině s jednou tetičkou, chodí do školy, učí se číst a psát a chodí na náboženství a tady toto. No, jenomže jednoho dne se prostě v té vesnici ten jeho otec, násilník a alkoholik, zjeví a chce samozřejmě ty peníze, takže se tam řeší ten spor s tím soudcem, že pořád je to jeho otec a má na to nárok. No a když ne peníze, tak si prostě odtáhne do lesa, do nějakých chajdy úplně rozpadlý, kde prostě přežívá přímo toho Huckyho a jasně mu dá najevo výpraskem, že do žádné školy chodit nebude a že nikdy nebude chytřejší než on, že to prostě neexistuje a tak. Jenomže ten Huckleberry Finn je prostě strašně chytrý kluk, takže on postupně si tam strádá zásoby, no a jednoho dne uteče od toho otce a lodičkou se přepraví na opuštěný ostrov, kde teda nějakým způsobem vymýšlí, co dál. No, na tom ostrově ho samozřejmě potká další uprchlík, který utekl z rodiny, a je to teda černoch a je to otrok, jmenuje se Jim, který utekl z rodiny, protože ho majitelka chtěla prodat asi za $350. Oni se tam potkávají a ten Jim si myslí, že vidí ducha na tom ostrově, protože všichni mají za to, že ten Huckleberry Finn už je po smrti a hledají jeho tělo. No a ten Jim tam prostě doplave a najednou ten Huck tam stojí naproti němu živý a on má prostě pocit, že mluví s duchem. Načež mu ten Huck teda vysvětluje, že to není pravda. Stávají se z nich přátelé a musí samozřejmě vymyslet, co dál. Ta knížka je svižná, oni v podstatě, celý ten příběh se odehrává po proudu řeky Mississippi, kdy oni na té loďce prostě proplouvají různý městečka a musí vymyslet, jak teda přežít a jak se dostat někam, kde budou v bezpečí. Celý to dobrodružství je plný nástrah a plný různých jako zajímavých situací, kdy třeba na toho Jima je vypsána odměna $800, takže je úplně jasný, že když se někde objeví, tak ho okamžitě zajmou. A ten Huckleberry Finn vymyslí, že vlastně spolu můžou normálně chodit po tom městě, akorát, že ho teda sváže a když ho někdo potká, tak bude říkat, že on ho teda našel a že si jde pro ty peníze. Což úplně samozřejmě nefunguje, takže tam spoustu potom, jako dalo by se říct, že na tu dobu jako hodně akčních scén,
Ale zároveň je to tak hezky jako vyprávěné tou dětskou řečí, že je to takové jako pohodové, milunké. Já jsem četla tady to vydání, který je z roku 1990. Vydali to Albatros to vydal, myslím, jsem se dívala, mám pocit, že jo. Jo, Albatros to vydal. A ta knížka patřila nějaké skřivánkové Aleně, nějaké paní. Ale je to super, mě to hrozně bavilo. Já jsem tu knížku nakonec přeluštila za jeden den. A ona teda má taky krásný ilustrace, jsou tam obrázky, ten font je super. Pořád je to jako literatura určená převážně jako pro děti a mládež. Ale myslím si, že tahle ta klasika, jako kdo četl jako Dobrodružství Toma Sayera, tak si fakt myslím, že pokud se vám to líbilo a máte tu knížku rádi, tak si přečtěte i Hucka Finna, protože ten Huck Finn mě fakt bavil ještě o něco víc než tenhle Tom Sayer. Takže super, k tomu jako fakt nemám co vytknout. No a pak tu mám tři knížky, které mě půjčila Ori. A ukážu je asi postupně, jak jsem je četla. První knížkou jsou Životice od Karin Lednické, knížka, kterou teďka četli všichni, která byla vidět úplně všude. Bohužel za mě jsem jí dala jako 7 z 10, ale dost jsem přemýšlela o 6 z 10, protože já to nemyslím vůbec špatně vůči Karin Lednické, protože ona umí psát skvěle, Šikmý kostel je toho důkazem. Byť ta dvojka byla trošku víc jako rozvláčná než ta jednička, ale i tak se mně to líbilo, protože ten příběh jako takový je prostě fajn. Je to skvěle zpracovaný, trošku jako žijete se tam s těma postavama a je to trošku jinak podaná historie, kterou by asi jako lidi měli znát. Už úplně nechápu, jak může někdo jako porovnávat nebo přirovnávat Životice k Šikmýmu kostelu, protože to jsou knížky úplně diametrálně jako rozdílný. Protože Šikmý kostel je klasický prostě román, je to beletrie. Načež Životice jsou v podstatě literatura faktu s jakousi beletristickou linkou. Nejsem zastánce toho, že Životice jsou jako v porovnání skoro stejný jako Šikmý kostel, protože to rozhodně není pravda. Další věc, s čím mám problém, je to, že ta knížka, ano, rozebírá téma, o kterém by se mělo mluvit a o kterém se nemluví, ale myslím si, že kdyby to byla, dejme tomu, nějaká asi bakalářská práce, nevím, jestli by to obsáhlo třeba diplomku, tak si myslím, že to téma není až tak obsáhlý k tomu, aby jako zabralo celou knížku. Karin Lednická je skvělá spisovatelka. Nedovedu si představit, kolik práce dali rešerše a získávání materiálu tady k té knížce, ale mě to trošku zklamalo v tom, že ona opravdu ta historická linka a ta linka těch faktů, která v té knížce je, je zpracovaná skvěle. Myslím si, že kdyby to byla jenom jako literatura faktů, ve které by byla ta obrazová příloha a byly tam přesně ty články, ty data, kdy se co stalo, tak by to na mě, ale je to teda můj subjektivní názor, na mě by to asi fungovalo líp, než kdyby tam ještě na sílu byla vepsaná ta beletristická linka toho vyprávění, co se teda dělo. Protože já chápu, že Karin Lednická čerpala z těch pamětníků a starousedlíků a z jejich vzpomínek a chtěla to tak nějak jako provázat, ale na mě to prostě nefunguje. Já jsem čtenář, který chce buď fakta, anebo chce beletry, ale nechci obojí v jedné knížce. A kdybych to měla porovnat s něčím podobným, tak mě napadá akorát knížka Mama milovala Gabčíka, ve které je v podstatě ta romantická linka taky domyšlená, ale na to, jaká je to bychle a kolik obsahuje faktů, tak je tam té romantické linky mnohem, mnohem méně, než je vlastně tady. A nevím, ta knížka, já jsem z ní trošku jako rozporuplná, mám z ní trošku rozporuplný pocity, protože si myslím, že kdyby to bylo fakt jako dílko o 20 stranách a byla to v podstatě jako obsáhlejší rešerše s obrazovou přílohou, tak by to asi fungovalo líp než prostě tato knížka. Další, s čím mám obrovský problém, a to je důvod, proč jsem si tu knížku ani nekupovala, je to, že všichni víte, jak vypadá prostě obálka Šikmýho kostela. Proč Životice mají tady tu, já tomu říkám dřevěná vazba, proč Životice mají tady tu jakože ala dřevěnou vazbu, která se k té knížce za mě absolutně nehodí, protože tyhle ty dřevěné vazby
mají knížky typu PS od Ani Geislerový. Má to knížka od Mariky Šopovský. A má to třeba i tady ta knížka Nepatrně smutná žena, kterou tady ukážu za chvilku. Prostě tady ty ala dřevěný nebo korkový obálky mívají knížky, které jsou takové jako moje guilty pleasure, že to jsou knížky, které psaly prostě nějaký známý osobnosti a většinou to jsou jakýsi deníky slavných osobností a jejich vyprávění. A nechápu, proč životice mají tady tu obálku. Ono to vypadá hezky, ale proč to prostě nemá klasickou pevnou vazbu? Já nevím, na mě to prostě jako úplně nefunguje. No. Co se toho příběhu týká, říkám, Karin Lednická psát umí. Úplně mě taky do toho jako nesedí to, že ten text je psaný kurzívou. Ještě je zvýrazněný tučně. Nevím, no. Já chápu, že asi možná jako chtěla, aby to vypadalo jinak, ale na mě to bohužel ta knížka na mě jako celek absolutně nefunguje. Obsah super, ale grafický zpracování za mě jako je to jako fakt je to prostě můj dojem, ale já prostě tu knížku jako takhle, že bych si vzala do ruky a řekla bych si wow, tak to je prostě paráda, to je krásná, tak to ne. Ještě ta červená jako ořízka k tomu, nevím, no. Fakt jako za mě, kdyby to bylo v klasickém prostě formátu jako hardbackový knížky s nějakým pěkným přebalem, klidně takhle, ale s přebalem, asi by to za mě bylo lepší, no. Ale tak změna je život, přečetla jsem, ale říkám, víc jak 7 z 10 tomu dát nemůžu, protože tohleto, já nevím, no. Za mě to je knížka, upřímně, kdo jste ji četli, tak zkuste mě napsat třeba po měsíci, co přesně si z toho pamatujete, krom toho, jak to dopadlo. Protože si myslím, že tam je jako na jednu stranu tolik jako historických faktů a datumů, že se v tom stejně člověk ztratí. A na druhou stranu je to takové, nevím, no. Šikmej kostel je prostě šikmej kostel. V životě ho za mě nedoženou, protože tady nemáte ani moc prostoru, jako si udělat nějaký citový vztah k těm postavám, krom toho, že tam jsou teda fotky. Ale kdo z vás si kdy udělal jako citový vztah jenom k fotkám, jo? Prostě ty lidi bohužel nežijou, stalo se to, my to nezměníme. Ale tak, no. Nefunguje. Na mě ta knížka prostě jako moc nefunguje. Je fajn si ji přečíst, je fajn si připomenout, co se dělo, je fajn na základě té knížky třeba potom pátrat dál a rozšiřovat si ty obzory, ale za mě to bohužel na mě to fakt nefunguje, no. Takže nemůžu. A ta obálka jako nevím, co k tomu mám říct. No a když už jsem to tady ukázala, tak ukážu rovnou druhou obálku, která na mě teda zase funguje absolutně skvěle. Protože fakt tady ty knížky jsou takové moje jako guilty pleasure. Já to mám PS Ani Geislerové, mám tady tu knížku od Mariky Šopovské, mám tady úplně jako ve stejném provedení v podstatě knížku od Bereniky Kohoutové. A ještě tam mám jednu a tohle je teda další, což je Nepatrně smutná žena od Natálie Kocábové. Natálka Kocábová psala fejetony a články do časopisu L docela dlouho, mimo to samozřejmě skládala divadelní hry, dělala produkční na Nově, spoustu pořadů na Nově produkovala Natálie Kocábová. A ta knížka vypadá vnitř takhle. Tohle je fakt knížka jako na den, na pár hodinek, jenom na, jako na oddech. Ale je skvěle zpracovaná. Já mám právě hrozně ráda tady ty ilustrované knížky. Je to v podstatě takovej její osobní deník, kdy ona teda popisuje sebe jako člověka vlastně čerstvě po rozvodu s dítětem, která zůstala sama, připadá si absolutně neschopná, nemůže prostě dělat nic, protože je psychicky úplně v háji. Je zralá na to prostě brát antidepresiva, což se samozřejmě potom i stane časem. Do toho má prostě hromadu práce, kterou nestíhá, do toho má muže, který od ní prostě odešel po XY letech, fakt jako dlouhodobý vztah to byl. Takže samozřejmě je to obyčejná ženská, takže se snaží zjistit, proč odešel, jaká je ta jeho nová a pátrá, hraje si na takového soukromého detektiva, čím si samozřejmě mnohem víc ubližuje. Do toho samozřejmě začíná přibírat, potom zase posléze hubnout, takže jelikož je to známá osobnost, tak je probíraná všude na sociálních sítích. Do toho o sobě čte, jaký je vorvaň, pak o sobě zase čte, že nežere.
A kde si, co si, a popisuje v podstatě tady ten život toho, jaký to je bejt jako vidět, i když bejt vidět nechcete, no. Bohužel někteří z nás to tak mají, že se narodí jako slavnějším rodičům a dělají to, co dělají, takže jim nic jiného než být vidět nezbyde. A ta Natálka to popisuje tak jako hezky, že by si spoustu lidí mohla uvědomit, že pořád je to jenom člověk, který taky jako chce normálně existovat a nebýt furt jenom jako nádherný. Napiju. A o tom, jaký to je, se prostě vyhrabat spod jména toho svého slavného táty kolikrát. Popisuje tam potom v podstatě i rozpad jakoby manželství rodičů. Popisuje tam, jak se nastěhovala domů, protože samozřejmě neměla ani na nájem. A jak se postupně dostávala po tom rozvodu zpátky do života. Jsou to takové myšlenky, u kterých se často hodně, hodně často se nad nima zasmějete, ale když se zamyslíte trošku víc, tak zjistíte, že to je prostě obyčejná ženská, která chce taky jako normální život a věnovat se dětem. A je tam moc hezká, jako moc hezký případy takových těch what the fuck momentů, když si říkáte, i tak tohle se prostě, to jsou věci, které by se mohly stát i mně. A zároveň si říkáte, jo, tak ta ženská fakt jako neměla štěstí, no, v životě. Je tam moc hezky popsaný, když se rozhodla, že teda poprvé v životě pojede na dovolenou sama, aby si tak jako odpočinula. Lehla si na pláž, vytáhla tu knížku, rozprostřela ten slunečník, až teda vleze do moře a naproti ní plavala mrtvola. Jen tak jako, jen tak prostě nějaký pán se utopil, tak ho nestihli včas vytáhnout, tak prostě doplaval až k Natálii. No. Takže jsou tam takovýhle momenty, jako, u kterých se fakt nasmějete, pak si říkáte, ty krásu, tohle to asi nechci, aby se mě úplně stalo. Není to žádná vysoká literatura, jsou to fakt fejetony, které vycházely v časopise, nebo víceméně část z nich, ne všechny, protože ten zbytek je vyloženě pro knížku. A je to takové, aby si, myslím si, že tohle je jako hodně určený pro ženský, ale může si to přečíst i chlap, aby si ty lidi obecně uvědomili, že prostě jsme jenom lidi a žijeme jenom jeden život a nikdo nejsme dokonalý, i když jsme prostě vidět a i když nejsme vidět, tak jsme pořád jenom lidi a může se nám stát cokoliv. Super. Fakt jako oddechový čtení, zároveň se to člověk trošku jako zamyslí sám nad sebou. A to zpracování je prostě jako krásný. No. Tady skrz ty ilustrace a všechno, co tu je, tak si myslím, že se ta červená ořízka jako absolutně jako hodí, protože když to porovnáte s těma životícema, no, já nevím. Prostě... Já prostě nevím, no. Nemám k tomu jako moc co říct, no. Tady k té knížce taky není jako moc co říct, ono to fakt jako je knížka na jedno odpoledne. Ale myslím si, že kdo hledá fakt nějakou jako hodně oddechovku, která mu ale možná trošičku jako otevře oči a u který se trošku zamyslí, tak to můžu doporučit. Tuhle to mám teda z knižního klubu, protože tam byl teďka ten výprodej vše za 39, tak tu jsem si brala tam. No a pak tu mám poslední dvě knížky. A zase budu asi hrozně zlá dle některých. Ale mám tu novinářky od Lindy Bartošové. To je knížka, která byla vidět taky úplně všude, teďka vyšla nedávno. Jsou to teda rozhovory se ženami v českých médiích a za mě bohužel ta knížka jako knížka nefunguje. Za mě by to fungovalo, kdyby ty rozhovory vycházely postupně třeba v nějakém časopise, vždycky prostě rozhovor s jednou tou reportérkou nebo novinářkou a za týden nebo za 14 dní třeba další. Neříkám, že ty rozhovory jsou špatný nebo že ta knížka je špatná, ale já většinu těch novinářek, které tady teda jsou, až na pár men, teďka nevím, jestli to byla Apolena Rychlíková, bylo myslím jméno, který jsem neznala, nebo teda Andrea Procházková a Hanka Říčicová, tak ty mě rozšířily obzory, ty jsem vůbec neznala tady ty jména, ale Petra Procházková, Bára Černošková, Daniela Drtinová, Lenka Kabrhelová, to jsou všechno prostě novinářky a ženy, které se pohybují v médiích, které jako znám a sleduje už roky rokoucí. Petra Procházková je moje jako velmi, velmi oblíbená novinářka a reportérka. Tak ta knížka na mě bohužel jako nefunguje, nebo za mě nefunguje v tom, že jednak ty otázky, které tam jsou, už padly v mnoha rozhovorech předtím, že tam není nic úplně jako novýho, co bych se já dozvěděla. Spíš je to přínosný v tom, že to je tak jako ucelené do té jedné knížky, ale jinak za mě...
nevím, no, 7 z 10, jako za to, že si s tím Linda Bartošková nebo Bartošová dala práci, že teda jako se sešla s těma lidma, že vedla ty rozhovory, že to dala do knižní podoby, že ta knížka vyšla, já to všechno beru, ale za mě to bohužel prostě nefunguje, no. Je tam pár otázek a pár odpovědí, které mě zaujaly, které jsem si třeba jako vypsala, nebo které mě odkázaly na něco, co jsem ještě nevěděla, třeba na to, že Petra Procházková napsala knížku o válce v Čečně. To jsem netušila, takže to mám zarezervovanou, asi si pro ní půjdu. A nevím, no, jinak tam prostě není pro mě vůbec jako nic novýho, protože si fakt myslím, že ta knížka bude obrovským přínosem pro lidi, kteří tady ty naše novinářky a ženy z médií jako neznají, nebo neznají prostě rozhovory s nima, neznají jejich práci, neznají jejich historii, tak si myslím, že pro tyhle lidi je ta knížka obrovským přínosem, protože může otevřít oči. Ale pro mě, jako pro člověka, který tohleto všechno ví, tak je to takový jako už... Je to takový hodně, hodně takový jako... No, tak se si to přečetla, nic novýho. Škoda, no. Škoda, škoda. Co mě teda hrozně mrzí, že teda knížka, která v prodejní ceně je 429 korun, se tady dívám, mám ji teda půjčenou taky od Orinky, čímž ji děkuju. Chápu teda nápad udělat jí světle růžovou bez přebalu. Bohužel ta knížka, když se podíváte po dvou přečteních, a to jsme ji obě dvě nosili zabalenou v šátku, tak vypadá prostě takhle. Myslím si, že to je obrovská škoda, že knížka za 429 korun by teda mohla být zpracovaná trošičku líp. No, nevím. Nevím, co víc bych k tomu jako měla dodat, takže tohle to jsou novinářky. No a máme tu poslední knížku, což je knížka, která je taky hodně teďka vidět na sociálních sítích. A to je knížka Vyhonit ďábla od holek, od Terky a od Zuzky. Já si myslím, že kdo zná podcast Vyhonit ďábla od holek a poslouchá ho, tak asi tuší, o čem ta knížka je. Ta knížka je o vztazích, sexu a intimitě, otevřeně, je to formou rozhovoru mezi Zuzkou a Terkou, kdy teda si navzájem pokladají otázky a otevřeně na ně odpovídají. Jsou tady témata, které padly v podcastu, je tady pár témat, o kterých jsem tam, myslím, neslyšela, nebo možná jsem to přešla nějaký ty díly. Je to hodně otevřený, není tam žádná cenzura, je to prostě o tom tak, jak to je. Je to v podstatě o dospívání, je to o pornu, je to o intimitě jako takový, je to o sexualitě jako takový, je to o náhledu na vlastní tělo, je to o přijetí vlastního těla, je to o rozšiřování v podstatě obzoru, o tom, jak je dneska ta sexuální scéna a tady toto všechno jako otevřený, ale je to i o přátelství, o beznaději. Je tam fakt všechno možný a líbilo se mi, že to není úplně, byť je to svým způsobem jako trošku odborná knížka už, nebo odborný text, tak je to opravdu formou rozhovoru, kdy teda holky sem tam to proložily tím, jak to teda je z hlediska třeba zdravotního. Jsou tam takové ilustrace, tohle mě snad jako nikdo neblokne. Ukázala bych další, ale bojím se, že YouTube by to asi jako bloknul. Ale je to o komunikaci při sexu, je to o sexuálních hračkách, je to o sexuálních praktikách, o sledování porna, o bolesti, o tom, jak se dá prožít sexuální zážitek, co je to vlastně sexuální akt a podobně. Je to takové hodně, hodně v podstatě obecné, i když je to hodně intimní. Takže... Zase, za mě je to knížka, která stojí za přečtení, protože ona není až tak tlustá, tím, že to je fakt rozhovor mezi Terkou a Zuzkou, tak je to takové jako svižné, ale je to zároveň i hodně osobní. A zmiňují se tam samozřejmě i o tom, že některé epizody, jako když točili podcast, tak prosili svoje rodiče, aby je neposlouchali, protože nechcete úplně, aby třeba rodiče poslouchali, nevím, něco o vaší sexualitě. A zároveň je to knížka, která jako hodně umí otevřít oči a podívat se na to z trošku jiného pohledu, ale kdo poslouchá podcast nebo sleduje holky, tak si myslím, že v tom zase úplně jako moc nových věcí a novinek jako nenajde, což ničemu nevadí, ta knížka stojí za přečtení tak jako tak,
ale myslím si, že lidi, co neznají podcast, tak z ní budou možná trošičku jako překvapení. Někteří možná dost zhnusení se jako nebojím říct, protože pořád naše společnost má pocit, že sexualita je asi něco zakázaného, nebo já nevím. Ale jo, je super. Fakt se jako holkám povedla a smekám. Jsem ráda, že tohle to vyšlo. No, paráda. Za mě jako velká spokojenost po přečtení. Takže tohle to je poslední knížka, kterou jsem teďka dočetla. Koukám na to 54 minut, tak to do hoďky dáme. Co čtu teďka? Teďka čtu thriller, kde se skrývá ďábel od Craiga Russella, který jsem objevila zase v levných knížkách, nevím, asi půl roku zpátky, za nějakých 79 korun a je to příběh o ďábelské šestce, což byly největší psychiatrické případy vrahů v Československu okolo roku 1935. Je tam v podstatě stěžejní linka o vrahovi okožené zástěře, který se inspiroval Jackem Rozparovačem v Londýně. A je to takové, zatím hodně, hodně jsem na začátku, jsem asi na straně 120, má to taky nějakých 500 stran, ale je to hodně dobrý. Jako na to, že to nepsal Čech, tak si říkám, ty brďo, jako mazec. Takže to čtu teďka. Zároveň tady mám krásných 12 knížek z toho výprodeje na knižním klubu, který jsem zařadila aspoň do police na přečtení a to je tak nějak jako všechno, no. Takže uvidíme, co budu číst dál. Viděla jsem spoustu seriálů, počínaje čtvrtou řadou Stranger Things, samozřejmě přes další a další seriály a filmy. Pardon, to tady ale zmiňovat nebudu. Jsem ráda, že se mě povedlo projet tady tu kupičku a můžu to jít odnést a s klidným srdcem si třeba počít něco dalšího. A vám přeju, ať se máte krásně, ať máte štěstí na dobrý knížky, ať se vám čte co nejlíp a já to tady ukončuju. Ukážu se zase, až přečtu něco, až se k tomu zase dokopu, třeba za měsíc. Možná dřív, možná vám sem hodím nějaký video o těch seriálech a filmech, co jsem viděla. Protože to, co jsem viděla za poslední dobu, nebylo vůbec špatně. Myslím si, že to za zkouknutí stojí. Takže se mějte krásně, opatrujte se, ať máte šťastnou ruku na knížky, kdyby cokoliv, pište klidně sem do komentářů na Instagram, na Facebook, kamkoliv. A mějte se fajn, ahoj!